Takže ahoj, ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska jsem si naplánoval výlet s vlakem do Nymburka a pak z Nymburka na kole do Poděbrad. Máme dneska 26. Mám takový dojem. A chci se dělat hezký výlet. Koukejte, teď mi jde vláček. Už je to lepší. Máme nějakých 13 až 15 stupňů a snad se bude dařit. Máme krásný čas kolem 12:30. A snad to bude vynikající, snad to bude dobré. Uvidíme se, až budeme ve vlaku, který nám jede až ve 13:12. A máme asi kolem 12:30. Vlak se zatím mějte a uvidím se poté. Tak, jsem ve vlaku. Vlak je podle plánu. 19. A pojedu asi tak hodinu. Teď jdu vlakem do Nymburka. Jsem tady úplně sám. Zatím se mějte. Bude to pohodě jízda, užiju si to. Uvidíme se až po Poděbradech. Tak, teď se nacházíme v Nymburku na hlavním nádraží. Cesta mi trvala hodinu a 5 minut. A za chvilku se budu blížit k náměstí. A potom najdu cyklostezku kolem Labe směr do Poděbrad. Já vám za chvilku se zase ozvu a uvidíme se na náměstí v Nymburku. Tak se zatím mějte. A dobrý. Tak, už se nacházíme na náměstí Nymburce Přemyslovců. Náměstí Přemyslovců v Nymburce, takhle jsem to chtěl říct. Začal nám trošku foukat vítr, do toho i pršet. Takže jsem si za to nemohl vybrat lepší počasí zrovna. Ale jako, jinak to ujde. Za chvilku najdu cyklostezku směr Poděbrady. Krásných 10 km. Uvidíme, jak v tom počasí to zvládnu. Ale za to bude výborné. Máme tak 12:30 přibližně. A já se zase za chvilku prosím ozvu. Tak, už se nacházíme u Labe na samotné cyklostezce Nymburk Poděbrady. Počasí sice trošku nepřeje, ale mě to vůbec nevadí. I pár cyklistů se tady taky našlo. Tam dokonce jede nějaká lodička. Tam jsou z dymadla. Nějaká elektrárna určitě. A uvidíme, jestli se to bude líbit nebo ne. Nechám se překvapit, co nás potká. Tak se zatím mějte a já se zase chvilku se ozvu. Až mi z toho spadlo kolo. Tak uvidíme. Tak se zatím mějte. Já jsem neopustil ani Nymburk a hned jsou tady pěkný, krásný hradby. Celkově hezký v lokalitě. Krásný místo. Tak, opouštím město Nymburk.
tamhle je. Je nějaká elektrárna. Zdrala se dneska na konci Labi, trošku funká, prší. Teďka hezká, hezká, taková hezká pochvětná se prosecká kolem Labi. A... něco vám zase pošlu. Ukážu zase. Chvilku časí je takové, jak bychom chtěli, že jo? Ale bude to v klidu. Zatím se mějte. Dám si možností. A... já se chvilku se ozvu. Tak ahoj. Tak samotná jízda už cyklostezky. Hezky podle řeky Labe. Tamhle dokonce jsou i vodáci. Což považuji za odvážné v tomhle počasí. Ale jako proč ne? Trošku to drncá, zase omlouvám. Holtý za jízda, znáte to. Ale taky se mi to líbí tady. Krásná příroda, klid. To je takové pěkné místo. Vidíte, že se i pro ně odvážovce najdou. Hej, na kolech. A zatím pohoda, vidíte pohoda čas, i když fouká a prší. Jako, nestěžuju si. Odpočinkové místo tady pod Stříškou. Zatím dobrý, jsme pohodka. Ozvu se za pár chvílek. I vodáci to neodradilo. V tomhle počasí horrible, ale good day, good trip. Sánský kanál 185 metrů nad mořem. A no, taky jsme u údolí řekce Labe. Krásné to je to místo. Uvidíme, jak to bude. Moc krásný. Další cyklisté na trati. Vidíte, nejsem tam sám. Tak já se pokračuju dál. U dálnice Mladá Boleslav Praha pod mostem. Tak už jsem nejspíš v Poděbradech, i když to ještě nějak nesouhlasí, jelikož jsem dneska teprve ujel 11 km, což je divný, celkově teď teprve mám 10, ale jel jsem dneska 11 a zase na okraj. Vidíte? A nejsem sám. Tak už jsem v Poděbradech. U nějakého zdejšího prameniště. Jako... teče to v pořádku. S
celkovou vzdáleností 14,21 km i ze Žitenic. Zbytek jsem měl vlakem, ale to se nepočítá. Počítám jen kolo. Což fouká tady, prší tady, ale dokázal jsem to. Juhu! Kousek se tady prozlídnu, projdu si kolonádu, lázně. A když tak se vám za chvilku se ozvu. Tak zatím. Tak a jsem vážně na náměstí kraje Jiřího z Poděbrad v Poděbradech. Pod koněm. A si takhle zvu. Tak vidíte, krásný náměstí, i přes nepřízeň počasí. Tak na kafi, na náměstí krále Jiřího. Tak toho je nádhera. Na kolonádě hodiny takhle v zemi. To jako beze slov. To je fakt nádhera tohle. Tak tenhle barák známe asi všichni. U Valšíků. Vila u Valšíků. Pěkný to barák, pěkná to vila. Pěkná to stavba. Dobrý. Na kolonádě v Poděbradech. Krásný to město, klidný, lázeňství, pokračování kolonády. Tak jsem zároveň u kolonády i u nádraží. Pěkný to město, až se mi odsud ani nechce domů. A hod musím na vlak, abych odjel.
Tak se zatím mějte. Udělám video zase za chvilku, se ozvu. Tak už jsem na nádraží v Poděbradech. Máme 18.33 přibližně. A teď čekám ještě hodinu na rychlík na Ústí. Kdo si počká, ten se dočká, tak mi to nevadí. Když je to zbytečná hodina, ale to se dá dělat. Tak já se zase ozvu, až půjdu ve vlaku. Tak, už jsem ve vlaku a jdu zpátky domů, to je ten věřec. Jsem vlastně nic vydysá. Časem 19.53. Tak, máme 8:45, jsem zpátky v Litoměřicích. Ještě mě čeká cesta do Žitenic. A je konec výletu. Celkový moje kilometry. Když nepočítám cestu ze Žitenic a tam 10 kilometrů, tak 4 kilometry jsem kolo asi jenom vlekl. Ještě mi čeká cesta zpátky do Žitenic, takže dneska 20 kilometrů po vlastní ose kolo jelo. Tak já se asi s vámi ozvu, až budu doma. Ještě možná udělám video z Alejky a bude to v pohodě. Tak se zatím mějte. Cyklostezka Žitenice. Cesta domů.
Ano. Tak sláva na zdar výletu, už jsme tu, jsme v Žitenicích, je tak 9:45 zhruba, přibližně. Jo. Cesta nám trvala nějakých 10-11 hodin, celkovou vzdálenost jsem ujel 20 km, ano 20 km a 520 metrů. 10-11 hodin venku, hezky strávený den. A tím bych to asi uzavřel. Děkuji vám za sledování, já pevně doufám, že se dnešní video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát like, nahodit odběr, video sdílet. Doufám, že tato video je pro vás i inspirací na vlastní aktivity venku. Děkuji za sledování a uvidíme se snad brzo. Tak čau.